největší legenda českého fotbalu je asi Luboš Kubík, protože to byl pro mě nejelegantnější fotbalista v době, kdy jsem se formoval já jako fotbalista a jako fanda fotbalu. Ale samozřejmě těžko se vybírá úplně jeden. Upřímně jejich asi větší plejáda a z největší, jako výjimečně to nejsou slávisti, většinou to slávisti jsou, ať to byl třeba Petr Herda, František Zlámal, což byl brankář, který byl můj soused, nebo jeden, že bydlel několik paneláků, taky na Jižňáku, pak právě že Luboš, Vláďa Šmicr, Patrik Berger, i když měl tu spartianskou prostě minulost, ale i třeba Honza Berger, který, když měl ty různé eskapády, a tak vlastně svým způsobem jako dítě mě to i částečně fascinovalo, to jeho rebelství. Sportovní chování, pro mě synonymem sportovního chování je chování Emila Zátopka, který byl schopen se svými soupeři na férovku si to rozdávat to ze sportovního hlediska, ale byl schopen i na té dráze si s nima třeba povídat a hlavně před a po tom samotném závodě byl s nima upřímně naprosto nejbližší kamarád. Tak to mi přijde takový jako exemplární případ správného sportovního jako hrdiny.